Píchat pytel pisk, hned to pír slepý špil, kopyto klopítat, třpičice spytovat, pikat pír, pířice či pířice. To jsou vyjmenovaná slova pop, vítám vás u nich a zároveň s dobrým dnem nám přeju za prvé, ať se je dobře naučíme naspaměť a vždycky se nám dobře vybaví, za druhé, ať dobře rozumíme jejich významu a taky jejich použití ve větě. Za třetí, ať si dobře pamatujeme a umíme používat pravopis okolo toho. A za čtvrté nám přeju pozornost k tomu, abychom byli vnímaví na to, kde to je ta situace, abychom ji slyšeli a jakoby byli připraveni na to, co nastane v pravopise. Dobrý den, jdeme na to. Pícha pytel pisk. Netopír slepý špil, kopyto klopítat třpitice, spytovat, pikat, pír, pířice, čepířice. Pojďme se teď podívat na jednotlivá slova, pokud potřebují vysvětlení. Pícha je lidská vlastnost, označuje někoho, kdo je pyšný, lidově by se mohlo říct, že je frajer. Pytel snad nemusíme rozebírat. Pisk je vlastně ta část, které se u člověka říká ret. S tím je takový ale humor. Sledujte, co čeština dokáže. Kdyby řekl nějaký pán, paní, že má pěkný pisk, dostane facku. A kdybyste u nějakého dobytka, třeba u nějaké krávy, řekli, že má krásné rty, tak se ten, kdo to uslyší, vyloženě rozchechtá. Takže, ale pisk označuje část úst. My lidé to můžeme taky použít, ale má to spíš význam, když člověka něco bolí na těch rtech nebo něco, a je to takové hanlivé, nebo může to být hanlivé. Netopír slepý špil, netopír je savec, který létá v noci, na slepýš je pozor, je to vlastně beznohá ještěrka, vypadá to jako had, ale je to ještěrka. Pil, to jsou ty částečky na květinách, kopyto, spodní vlastně konec nohy, třeba u koně. Klopítat znamená vrávorat nebo nějak padat. Třpitice vydávat odrazem nějaký jas, nějaké světlo odrážet. Spytovat a pikat. Spytovat znamená zkoumat. Dřív to byl výraz před stem stylety. 200 lety to byl výraz pro zkoumání vědu a dnes se to přeneslo spíš do oblasti jako zpytovat svědomí, jako zkoumat sama sebe. Pikat je přijímat trest za něco, co jsem provedl. Pír je rostlina, je to plevelná rostlina. Pír. Nesouvisí s tím, co se teď objeví. Pířit se, čepířit se. Pířit se má v sobě takové dva významy. První význam je stydět se a k tomu stydění přidat i nějaký výraz obličeje, třeba zrudnout. Druhý výraz je jako se nadmout, jako zapířil se, že špatně se zatvářit. To může obsahovat slovo pířit se. Čepířit se je výraz, který původně patřil jenom k ptákům. Měl význam, že si čichrají peříčka. Čepířili se. Ale přeneseně to můžeme zaslechnout i u lidí, když se někdo neučeše, ty jsi dneska nějaký rozčepírný, jo, jako rozcuchaný. Tak a dostaneme se k jasňákům, tak bych nazval obtížná slova.
Tady je vidíte. Budu jim říkat jasňáky proto, že vám budou jasné, jasně, když je zaslechnete, už budete dávat pozor, budete na ně nachystáni. Pil s měkkým i, pil s tvrdým i. Jakmile se jedná o drobné částečky na květinách, je to pil s tvrdým i, je to vyjmenované slovo. Jakmile je to od slova pít, vodu, šťávu, je to pil s měkkým i. Slepíš s tvrdým i, jakmile mluvíme o tom, co vypadá jako had, je to tedy ještěrka, plazí se to po zemi, je to slepíš s tvrdým i. Jakmile budeš něco dávat k sobě lepidlem, čili to slepíš, je to s měkkým i. Pojďme si vyjmenovaná slova ještě jednou prohlédnout a přeříkat. Pícha, pytel, pisk, netopír, slepý špil, kopyto, klopítat, třpitice, spytovat, pikat, pír, pířice, čepířice. A dáme pozor taky na tyhle ty jasňáky. Takže to byla vyjmenovaná slovo popo. Přeju nám k tomu hodně všeho dobrého, ať se to daří. Mějte se krásně, nashledanou.